tak byla to taková ta pro mě zlatá střední cesta. Přál jsem si Štrasburg, nechtěl jsem Burgos, tak jsme dostali toho třetího. Takže já myslím, že jsme se dostali do té části toho pavouku, která je pocitově a na první dobrou bych řekl trošičku lehčí, takže no, se vymlouvat nemůžeme. Ale za druhou stranu bavíme se o tom, že ta skupina, že ta část lehčí, máme třetí tým turecké ligy. Takže tam už asi není úplně slabých soupeřů, možná by to mohl být tým, který nám bude trochu víc vyhovovat, protože nemají tak širokou rotaci a bude na ně platit naše rychlá hra, ale to jsou všechno kdyby. I think it was a good draw. I mean, at this point, every team is going to be good, so it'll be a tough matchup, no matter who we play. But we drew Pinar Kosciuszko, and then the other team, Zaragoza and Nizhny, if we move on. I mean, it's going to be a tough road if we want to make it all the way. But I think it'll be definitely a good matchup and a tough. They play really hard, this Pinar Kosciuszko team, and I think it'll be good to watch the games. You know. They played Bamberg before this year, who we've played as well, so we'll be able to compare those games and watch a lot of good film and be prepared. We're excited to play against Pinar in the final eight. Every single team was going to be a good team, so it didn't really matter who you drew at this point. I got to play Pinar a couple times last year. They have a lot of the same guys as last year, a very physical, older team that you know really knows how to play basketball. Tak byl to jeden z těch soupeřů, který jsem si přál. Já myslím, že pro nás hodně přívětivý. Když se na ně připravíme, tak máme šanci určitě postoupit. I mean, they got a lot of good guys. Tony Taylor's good and Baye is good. I mean, pretty much everybody on their team is solid, so it's going to be a good game. Tak je to těžký vypíchnout někoho. Mají extrémně silnou základní pětku, těch pět cizinců. Který tam jsou a který odehrajou drtivou většinu všech minut, nemají moc slabičku, to je jejich velká nevýhoda. Ale u takového turné to asi nebude takový problém. Jestli bych měl vypíchnout jedno jméno, tak to je DJ Kennedy, který ať šel do jakýkoliv ligy, tak tam byl vždycky top scorer a už jsme proti němu několikrát hráli a je to prostě hráč, který umí všechno, který umí vystřelit, najet. Umí dát koš rozhodující chvíli a podobně. Takže to je asi ten hlavní fokus, který vidím před sebou. Já myslím, že Morgan tam je jeden z těch hlavních postav. DJ Kennedy, to si pamatuju, když jsme proti němu hráli ve VTB lize, taky výborný střelec. A myslím, že ten Baje je jeden z těch nejlepších střelců, že Morgan, pak Baje, takže já myslím, že si budeme muset dát pozor na všechny hráče v té základní pětky, co tam mají, protože všichni jsou schopni skórovat a všichni jsou schopni dát klidně 20 bodů. Morgan, he's a very, very good player. He'll be a tough matchup. He shoots inside out, has a good post game. And then a couple of their guards are very good as well. I think they have one guard who posts up, lefty. So they have some matchup, would be some tough matchups for us, but we'll be ready. Myslím, že budeme mít hodně výhodu v naší široké sestavě, neboť soupeř hraje hodně v pěti, v šesti lidech celý zápas a my tu lavičku máme daleko širší. Já myslím, že jsme v té lepší části toho pavouku. Pokud vyhrajeme, tak máme hodně velkou šanci se dostat dál a dál. A to už je jedno, pak koho dostaneme. Budu přát Jardovi, ať si poradí s Tenerife, ať je potrápí, ať je porazí, ale budu to mít hodně těžký. Pinar, they've been very good in the Turkish League the past couple of years. They've been together the past couple of years, so they play a little bit better together probably. But you know, we got to come ready.